Zdus. Čus. Čau. Tak dámy a pánové, vítejte u nového videa. Zdarak svině. Zdarak svině. Čau lidi, vítejte u další práce kamionáka. Zdarek, zdraví vás Gugito. Zdarak svině. Zdar. Zdarak svině. 3, 2, 1, teď. A vole, začíná takový ten samovolé nás, no máme aspoň do bonusu. 3, 2, 1, Petr Klíč, vole. Marťo, nesměj se, vole. Zdar jak svině, vítá vás Gugito. Zdar jak svině, vítám vás u nového videa práce kamionáka číslo 18 a prosím vás... Tři, dva, jedna, chill. Zdar jak svině, vítám vás u nového videa práce kamionáka číslo 18. Prosím vás na začátek videa... Proč na začátek videa, vole? Klapka číslo 20, jedem. Tak. Tak, a je to. Raz, dva, tři. Jestli začne, tak tady ten... Dobře, tak jdem. Dobrý. Kidi. Hej, kidi, vole. Tady kuky to, vole. Hej, kidi. Nech to, nebo budeš taky v bonusu. Tak tady moc nemakruj. Počkej, co já chci vlastně říct? Tak a to je konec. Mě bolí ruka trochu už. Jo, tak to drž druhou. Tak a to je konec. Tak a to je konec. Tož, a to je konec videa. Tak a to je konec videa, díky za sledování, díky za vaši pozornost a sakra, dej tam ten odběr, napiš koment, co se ti líbí, nelíbí, dej tam lajčisko a zase někdy u dalšího videa. Nebo streamu, nebo příběhu na Instagramu. Na Instagramu jsou martin.gugito. Takže tak. Takže čus. Moja, řekni ahoj. Počkej, to se nenahrávalo? Jo. Nahrávalo? Nebo je to špatný? Nejsi na Instagramu martin.gugito, jsi tam dohromady martin.gugito. Tak znova. Prčele, už to bylo hezký. No to bylo, no. Tak díky. Můžem? No já čekám celou dobu. Tak tohle byla práce kamionáka. A prej Guga umí mluvit do kamery. Tak a tohle byla práce kamionáka číslo 20. Já děkuji za tvou pozornost. Sakra, už tam dej ten odběr, protože dle statistiky, co se dívám na YouTube Analytics, tak až 50, co 50, kolik to tam bylo? No, přes 50% lidí nemá daný odběr a si na něj sledujete. Tak tam ho prosím dejte, není to žebrání, ale je to pro zrůst mého kanálu. Musíme předběhnout pana Kloubůka a... No a... Nebudu ho tam jmenovat. Co? Nahrávám ty ruce, jak jsi nervózní. Děj, teď to dám na jeden nádech. Máme tady 9%. Jo, teď to dám na... Tak teď to nedám. Ale anfeuern! 3, 2, 1, los! A jede, pije se pivo na ex. Kristýna skvěle, tu jedinou si pamatuju. Druhý stůl má pivo na ex vypitý. Pozor, což druhý stůl jsou borci. U prvního stolu démoni taky mají pivo vypitý, nemají úplně pozor. Dopíjí se opravdu do dna, dopíjí se do dna, panáky do sebe sázejí kluci, prázdný panáky samozřejmě odhazujte. Aneta to do sebe pere. U druhého stolu už se jede lžicí, Aneta dopíjí poslední panáky, tu si pamatuju, jelikož je tady zatím jediná rezaná. Krásně. U třetího stolu se jí polivka, u prvního stolu se jí taky polivka. Alle drei Tische haben schon, sind schon beim Löffel. Fandíme, fandíme, fandíme. Polivka opravdu zdržuje. Naklonit talíř si samozřejmě můžete, pozor, nevylejte to na stůl. S nakloněným talířem nemáme problém, protože plastové lžíce nejsou úplně košer. Zaber, zaber, Max. Dáme
Ich denke, das ist jetzt das Wichtigste. Saber. Das Bier mit dem Löffel reinzuhauen, ist sowas von schwer. U druhého stolu je polivka snědená. Je to skvělý. První stůl. Stále máme polivku. Skvělý. U druhého stolu. Borci. Já myslím, že to je Kristýnka, která vyřachla kolu s Rumem skvěle. U třetího stolu si polivka. Zbývá vám Tatranka. Druhý stůl. Dejte do toho. Yes, yes. Pozor, ať slyšíme písnutí, ať slyšíme písnutí, ticho! Tak, potřebujeme slyšet! Musíme být tichosti, ať slyšíme písnutí. Wir müssen das Pfeifen hören. Wenn wir das Pfeifen nicht hören, dann ist es ungültig. Ganz schnell! Sledujeme. Dojídá se ta tranka. Naperte to do sebe. Poslední sousto má v sobě, čekáme na první hlist. Ticho, prosím. Prosím, ticho, opravdu ticho. Bitte Ruhe! Hej! Vypadá, dobrý, zapiš mi to prosím. Jedeme dál, jedeme dál! My jedeme furt dál. Prosím, můžeme se čas. Je po titulu, ale to nevadí, zatím to bude to první místo. Pozor, ticho! Ticho! Ticho, kluci! Je to tam! Je to tam! Zapíše se čas, neříká se. Honza ho zapíše. Ještě dáme malé třetí, ticho! Už pískal, dobrý, skvělý. Qu'on allait devoir faire ces jeux absurdes. Bijou, bisou et tralala. Mot du équipage, un sous-coup, etc. etc. Non, pas les miens, mais les siens, oui. Notre enfant viendra aussi bien ensuite. Enfin, c'est juste qu'il insistera, j'imagine. Imagine-moi, tennis sous le bras, il m'écrit ça, et puis tout ça. Je vais m'en mort.
Miluju to! Co to tady máme? Spustíme. Fajdem. Neutrála. Není to těžko. No, jednu ruku je to na prd, ale asi víte, o co jde. Prostě uklízám s ním. Dámy a pánové, a tohle bylo best of video mojich trapností v roce 2021. Já vám přeji do nového roku hlavně štěstí a zdraví. Ať se všichni sejdem, kurva. Raz, dva, tři. Dámy a panové, tohle bylo video Best of Gugito, moje trapnosti 2021. Já vám přeji šťastné, pohodové a klidné Vánoce bez vánočního zhonu a všichni se seděte ve zdraví s rodinou u vašich vánoční večeře, hostině. Užijte si Vánoce, mějte se krásně a do nového roku vám přeji hodně štěstí a zdraví. A do nového roku vykročit pravou nohou a věříme, že bude určitě lepší jak tento. Mějte se krásně a zase někdy u dalšího videa, nebo streamu, nebo naživo. Mějte se, smějte se a šťastný nový rok a pohodové veselé Vánoce. Čus, zdarek, svině!